Vítejte u zpráv. Co se to kurva zase stalo? To je prosím věta, kterou lze popsat politická situace Blízkého východu prakticky od počátku dějin. Už v momentě, kdy se rozpadl kontinent Pangea a geologické procesy vytvořily to, čemu teďka říkáme Blízký východ, tak už od té doby tato věta platila. Dost možná z anglického prostředí znáte výraz, že hovno trefilo větrák. No tak, hovno, které trefilo věták aktuálně v Izraeli, má rozměry jako Viděli jste Jurský park? je tak něco takového, protože to, co se aktuálně děje v Izraeli, se tam nestalo od 70. let minulého století. Izrael totiž vyhlásil válečný stav a má k tomu sakra důvod. Pokud se v otázkách Izraele a Blízkého východu neorientujete, tak vám tady udělám takové menší vysvětlení, ale jedno po druhém. Tuhle sobotu, brzy z rána, vyrazilo palestinské teroristické hnutí Hamas z Pásma Gazi na vražednou výpravu do okolních izraelských měst a obcí. Pásmo Gazi je tenhle pruh na jeho západě Izraele, kde vládne teroristické hnutí Hamas. Jak sakra můžou teroristi vládnout nějaké zemi a proč se s tím doteď něco neudělalo? To vám v tomto videu taky vysvětlím, protože je to eh, zamotaná historie. asi tak zamotaná, že kdyby z toho vznikl nějaký úzel, tak by ho nerozsekl ani Alexandr Veliký. To, co Hamas v sobotu udělal, to nemá v moderní izraelské historii obdoby. Konflikty s Tylem, že Hamas začne ze svých pozic v Gaze pálit na Izrael, to jsme zažili několikrát. Poslední velký útok se stal v roce 2021, od té doby byly nějaké další raketové pšouky, ale ano, v roce 2021 to bylo celkem velký. Měl jsem tady o tom taky video. Hamasu jde o zničení státu Izrael a likvidaci místních Židů. Všechny dosavadní střety Izrael zvládal poměrně dobře. Ovšem ten útok, který se udělal tuhle sobotu, jeho úspěch musel překvapit i Hama samotný a Izrael nebyl absolutně připraven. Což není poprvé v historii, kdy se něco takového stalo. V roce 1973 vypukla tzv. Jomkypurská válka. A ano, Izrael byl taky absolutně v šoku z toho, že se něco takového stalo. A taky ho to zachytilo absolutně nepřipravený. Jomkyprůskou válku Izrael vyhrál, ale stálo ho to zbytečné oběti. A asi nebude náhoda, že Hamás je to na ten útok naplánoval den po výročí Jomkyprůské války. Teda, trochu to nejspíš náhoda bude, protože Jomkyprůská válka byla zahájena arabskou koalicí v době konání svátku Jomkypur právě v době, kdy je Izrael nejméně připraven se bránit. A Hamas zautočil v době konání svátku Simchatora, kdy je Izrael rovněž ne zrovna připraven se bránit. Aby toho nebylo málo, tak část bezpečnostních složek byla odvolána na západní břeh Jordánu, kde se v poslední době děli střety s osadníky. Což bylo politické rozhodnutí vlády, která chtěla získávat politické body. Ano, za každým průsrem hledejí politika. Tady tohle to všechno vedlo k tomu, že v Jižním Izraeli, poblíž pásma Gazy, bylo Šíleně málo bezpečnostních složek. A útok Hamásu tak měl prakticky volný pole působnosti a to vedlo ke katastrofálním ztrátám na životě. V době, kdy točím tohoto video, se mluví o 500 mrtvých. A to se bavíme o civilistech. To je šíleně moc. Vás, to, co udělal Hamás, to nebyl žádný vojenský útok. To byl prostě terorismus, kdy náhodně stříleli do lidí, který uviděli. Aby tohle bylo málo, několik desítek lidí bylo odtaženo do pásma Gazi a Korukojmi. Prostě klasická teroristická taktika. K tomu aktuální čísla v době, kdy tohle točí, mluví ještě o dvou tisíc záněných. Rovněž se mluví o absolutním selhání izraelských spravodajských služeb, což je veliký průsled, protože izraelské spravodajské služby jsou jedny z nejlepších na světě čemu to povede, tak minimálně budou v izraelské politice padat hlavy. To už je teďka zřejmé, ale to nás teďka nezajímá. Důležité je to, že v reakci na tyhle události Izrael vstoupil do válečného stavu. A když říkám válečný stav, tak tím myslím doslova válka. Nemyslím rétoricky válka, myslím válka. Mluvím o mobilizaci armády. Mluvím o povolání záležáků. Prostě válka. Izrael aktivoval článek 40. To dává armádě právo vést válku podle nutnosti a podle potřeby. Samozřejmě se musí za to zodpovídat politickému vedení země, ale nemusí čekat na politická rozhodnutí k tomu, aby provedli nějaký zákrok. Já jsem schválně použil výraz zákrok a ne výraz operace, a z toho jednoho konkrétního důvodu. Dosud, pokud se jednalo o akce, protihnutí Hamás v Gaze, tak se vždycky použil výraz operace. Protiteroristická operace. O válce se od toho roku 73 nikdy nemluvilo. Teď se mluví o válce. A to bude mít hodně zásadní následky pro celý region. Jedním z tragických momentů celé téhle události je hudební festival míru, který se odehrával u kibucu Reim kousek od Gazy. Hele, jako nechci mluvit o darvinových cenách, ale pořádat. Hudební festival, navíc hudební festival míru, kousek od místa, který má pod kontrolou teroristická organizace. To není moudrý, jako fakt není. Bohužel důsledky jsou takové, že Hamasáci na ten festival vlítli a podle toho, co víme, zabili 250 lidí. Hodně lidí z toho festivalu je taky pohřešováno a existují důvodně obavy, že aspoň část z nich Hamasáci otáhli zpátky do gazy. Díky bohu se postupně zjišťuje, že hodně lidí uteklo do pouště a izraelské úřady je postupně nacházejí. Mimochodem mezi těmi lidmi byli lidé různých národností, byli tam američani, byli tam Němci, takže jo, tohle bude mít mezinárodní dohru. Zatímco vám tady popisuji fakta, tak se děje to, že speciální izraelská jednotka Yamam čistí izraelská města poblíž Gazy od Hamasáku a posílá je no buď do zajetí nebo do pekel. To je ta dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že... Palestinci oslovují masakry izraelských civilistů. Neviděl jsem jediný protest proti tomuhle násilí. Což jako wow. Blahopřeji! Oh, helej, si je vaše snaha dokázat, že nemáte nic společného s teroristy z Gazy. Tak si moc nepomáháte. Stejně tak byly vidět oslavy masakrů v evropských i amerických městech, kde žijí arabské a zejména palestinské menšiny. Nakonec budu rád, že máme u nás jen rusáckou pátou kolnu. Umíte si představit ještě palestinskou pátou kolnu? To by bylo. Už moc zároveň. Rovněž Izrael taky zahájil letecké útoky na pozice Hamásu v Gaze. A tady bych chtěl zdůraznit, dělá to opět ze snahou minimalizovat civilní oběti. To je mimochodem ten rozdíl mezi Palestinou a Izraelem. Roof knocking, to je sekra užitečná metoda, jak minimalizovat civilní ztráty. Dost možná jste viděli tady tu, tu destrukci jednoho z domů v Gaze. Podobný výjev jsme konec konců mohli vidět i v roce 2021. Tehdy Izrael taky zlikvidoval budovu, kterou používal Hamas a i v tom případě použili roof knocking. Tady je důležité, že jsme ho mohli i vidět přímo v akci. please take cover. If you are in a position to do so safely, you can explain to us what we're happening. If you are not in a position to do so safely, yes. then please get to safety. Teď si asi umíte udělat představu o tom, co to roof knocking sakra je. To je vypuštění malé nálože, která sice udělá kravál a nezpůsobuje škody. Takže lidi se z té oblasti stínou evakuovat, než Izrael zautočí do opravdy. Někdy dokonce Izrael dělá i telefonické hovory nebo posílá SMSky. V tomto případě Izrael dokonce vyhlásil některé části pásma Gazy za bezpečné a řekl civilistům z Gazy, aby se do toho prostoru stáhli. Ptáte se, jak Izrael zajistí, že se mezi civilisty nebudou schovávat teroristi z Hamasu? No nezajistí. A že s tím se nedá nic dělat. Povinností každé moderní armády je minimalizovat civilní ztráty. A bohužel v tom konfliktu Hamas nejenže sere na civilní oběti, oni dokonce přímo na civilisty cílí. Zatímco Izrael na civilisty nesere. A to dokonce ani na civilisty, který by za jiných okolností nejradši viděli židy podřezany. To je problém tohoto konfliktu. To, že Izrael vyhlásil bezpečné zóny v pásmu Gazy, znamená buď to, že pojedou silná letecké útoky, nebo to znamená pozemní invazi přímo do Gazy. Z toho, co tak pozoruji online, to vypadá, že se stane obojí, protože, jak jsem říkal, Izrael aktivoval prakticky celou armádu. A nejen, že jednotky a těžká technika proudí do gazy, nebo respektive ke gaze. A nejen, že se zahájila evakuace kolem gazy, protože tam očividně ano, taky spadnou stračky do větra, ale zároveň. Ale zároveň se přesouvá izraelská armáda i těžká technika k severní hranici. Z toho prostého důvodu, že vyloženě hrozí, že z Libanonu zautočí i hnutí Hizbalách. Prosím vás, Hezbalách to jsou a já to řeknu zprostě. Typičtí terorističtí kozomrdi na pick Mají samozřejmě nějaké rakety s dalším dostřelem, mají samozřejmě taky minomety a další vymyšlenosti, ale je to improvizovaná armáda. Problém je takový, že jich je relativně hodně, takže s a tím Izraelem musí počítat jako s možným rizikem a taky doporučil lidem na severu, aby se schovali do bunkru, protože ano, i na severu se můžou dít věci. A než se ptáte, ano, Hezbalách je podporován Iránem a Irán v poslední době podporoval i Hamas. A Hamasu očividně stoupl hřebínek a tak si troufl na něco, za co hodně draze zaplatí, protože Izrael se očividně nasral a já se jim vůbec nedivím. Samozřejmě, když mluvím o Izraeli a Palestině a chci popsat důvody toho, co se děje, tak musím zabrousit do historie, ale... Sluvy klasika, nechci o toho moc zabrušovat, abych z toho pak Nemusel vybrošovat. No, zkrátka, pojmeme to stručně, dobře. Běží, že musíme začít u Osmanské říše. Podívejte se, když se na konci první světové války zhroutila Osmanská říše, tak v roce 1919 vznikl britský mandát Palestina. Oficiálně tedy v roce 1920. To bylo prostě britské území. A jak můžete sami vidět v tom prostoru? Chtěl bych zdůraznit, že to slovo Palestina nesouvisí se státem Palestina. Palestina je geografický název, který vymysleli Římani. Jestli chcete vidět strašně fascinující kapitolu dějin, najděte si důvod, proč Římani pojmenovali tehdejší Judeu Palestina. Je to. Wow. Po druhé světové válce se Britové rozhodli, že potáhnou domů. Prostě že si z svých pět čvestek a vypadnou, protože v této oblasti nikdo neměl rád. Ani Arabové, ani Židí, nikdo. A tak mělo vzniknout hned několik států. Jednak vzniklo se Jordánsko, dnes známe jako Jordánsko. A to, čemu se dřív říkalo, Svatá země mělo být rozděleno na dvě části. Na židovský stát a arabský stát. Arabové tady ten, ten, plán OSN absolutně odmítli a následovala série konfliktů, po kterých stát Izrael, který měl původně vypadat takhle, vypadal takhle. Ups, to se moc nepovedlo, co? Nicméně zejména po té poslední válce Jom Kipurské, z roku 1973 oběma stranám došlo, že tahle situace není udržitelná. A tak začali konečně vyjednávat. První byl Egypt. Ten v roce 1979 skutečně uznal, že Izrael má právo na existenci a výměnou za mírovou dohodu dostal zpátky Sinajský poloostrov. Následoval Jordánsko z roku 1994 a ta arabská koalice proti Izraeli se víceméně rozpadla a zůstala de facto jen Sýrie a Palestinci. A když v roce 1988 palestincům došlo, že myšlenka zničení Izraele je úplně mimo, tak byl jednostranně vyhlášen stát Palestina. Samozřejmě trvalo ještě nějaký čas, než Fatah, což je palestinská organizace, opustil teroristické metody a přišel k jednacímu stolu. To byl zlomový moment, kdy už se dá mluvit o nějakém státu Palestina, který je teda státem de jure a ne de facto, protože nemá kontrolu nad svým územím a ale však se na to podívejte sami, tak vypadá západní břeh Jordánu a to tmavý je to, kde má palestinská autonomie, přesně řečeno palestinské úřady, plnou kontrolu nad svým územím. Jo, chápete, že... Problém je taky v tom, že nikdy de facto nevznikla mírová smlouva, nebo respektive smlouva, která by definitivně ukončila konflikt mezi Izraelem a Palestinci. No, jednak Důvod je ten, že některé palestinské organizace pořád chtějí vymazat Izrael z existence. To je ten Hamas. Další problém je takový, že Fatah a obecně palestinská autonomie na západním břehu Jánu si nárokuje některé věci, které jim Izrael dát nemůže. Třeba celý východní Jeruzalém. To je té úrovni, jako kdyby Německo po první světové válce chtělo půlku Štrasburku. Jako sorry, poražená strana si nemá co diktovat podmínky. Téma mírový proces izrael palestina to je, to je na velice dlouhý elaborát. Ale abyste pochopili, co se děje kolem pásma Gazy, tak je potřeba vidět tady tohle. V roce 2005 se Izrael stáhl z pásma Gazy. Otáhl svoje lidi, otáhl svoje bezpečnostní složky. De facto by se dalo říct, že pokud má Izrael a Palestina územní spory kolem západního břehu Jordánu, tak co se týče gazy, tam to už vyřešili. Jenomže nevyřešili to úplně ku prospěchu civilizovanosti, si to můžu říct takhle. Protože když se v roce 2005 Izrael stáhl, tak o rok později, 2006, proběhly volby. A hádejte, kdo ty volby vyhrál. Ano, palestinské volby v roce 2006 vyhrálo radikální hnutí Hamas, které hlásalo zničení Izraele. To by i psu faktu znamenalo, že celá Palestina se ocitne pod kontrolou teroristického hnutí. Nicméně se to nestalo, protože následovala krátký konflikt mezi Fatahem, to je ta umělněná část, která teďka vládne západnímu Jordánu, a tedy Hamasem. Byl to krátký konflikt, občas se tomu říká palestinská občanská válka, ale výsledek byl takový, že Hamas ovládl pásmo Gazy a Fatah ovládl západní břeh Jordánu. De facto, to byla ta lepší alternativa. Protože mít teroristy hned vedle Jeruzaléma, to by nikdo nechtěl. Ale je hlavní problém ten, že v roce 2007 Hamas nejenže ovládl pásmo Gazy, ale prakticky zlikvidoval veškerou opozici a udělal z toho pásu, z toho pásu země jednu velkou teroristickou buňku, již cílem je zničení státu Izrael. Samozřejmě Izrael na to mohl zareagovat válkou, což neudělal. A nebo se aspoň pokusit o nějakou taktiku, což teda udělal. A díky tomu vznikla společná izraelsko-egyptská blokáda pásma Gazy, která měla zabránit tomu, aby se do Gazy dostávaly zbraně. Pochopitelně Egypt, který už od podepsání té mírové smlouvy de facto hraje na straně Izraele, tak pochopitelně taky nechtěl mít přímo u svých hranic pozuby ozbrojení teroristy. Problém je očividně takový, že ta blokáda se ukázala jako dlouhodobě neefektivní, protože Hamas si byl schopen schánět rakety v řádech tisíců, byl schopen si schá schánět zbraně, byl schopen si schánět výbušniny. A v takovém případě, ano, tady by šlo opět citovat Arnolda Jidáše Rimra, ta věc s tím automatem, ano, přesně k tomuhle byla celá ta blokáda užitečná. Což se zcela definitiv definitivně prokázalo teď. Tady by šlo mluvit o tom, že končí jedna celá kapitola dějin, protože logickým důsledkem těle nedávných událostí bude dost možná likvidace pásma gazy, protože očividně nelze žít teroristy přímo na vašem Prahu. Pro mě je po dnešní časy nepochopitelný, jak Izrael mohl sousedit s lidmi, kteří ho chtějí zničit. A tak dlouho pro Kristovi rány, tak dlouho. Samozřejmě z logiky věci by vláda na západním břehu Jordánu, která a to ruku na srdce nemá s Hamásem absolutně přátelský svazky, tak by měla Izraelu podpořit v likvidaci tady tohohle teroristického uskupení. Nemůže palestinský prezident Mahmoud Abbas na masakry izraelských civilistů reagoval, takže já, já nevěřím, že to řekl, ale vážně to řekl, že Palestina má právo se bránit a kvůli chystané izraelské protiakci svolává setkání Arabské ligy, protože se prý Izrael dopouští násilí. Tady možná taková poznámka pro Izrael, už je to teďka jistá politická porážka, protože Izrael byl takovýhle kousek od podpisu smlouvy se Saudskou Arábí, která měla narovnat jejich vztahy a vytvořit diplomatickou komunikaci. Prakticky by to znamenalo, že Saudská Arábie uzná, že nějaký Izrael existuje. Jo, vím, že to zní absolutně neuznávat, že nějaký stát existuje, ale to se dělo v posledních dekádách, ok? Teď se to dost možná zadrhne, ale o to víc pravděpodobně Izrael využije tyhleté situace a vypořádá, vypořádá se s teroristickou hrozbou jednou a já se jim taky absolutně nedivím. A nakonec prakticky tohle. Ano, po poslední době jsem nestíhal blbce týdne, ale tohle si myslím, že ještě vyjde. Počítám, že vám, kteří jste stejně jako já, prasata, něco říká jméno Mia Khalifa. Ano, to je celkem známá pornohrečka libanonského původu. No a tady tohle, ta hrečka, hm, která používá celé své tělo, slušně řečeno, je proti Izraeli, nazývá ten stát a padhajtem sionistickým režimem a podporuje. Ano, podporuje palestinské teroristy ve válce proti Izraeli. Což je samo o sobě strašně vtipný, protože tady tleta modelka bez šatu natočila jeden pornofilm, kde vystupovala v muslimském šátku hijab. A díky tomu i ve všech muslimských státech, včetně Libanonu, díky tomu i ve všech muslimských státech Blízkého východu hrozí smrt. Kdyby teďka jela do Libanonu, odkud pochází, tak by jí tam ufikli hlavu. Jediný místo, kde by na Blízkém východě byla v bezpečí, je Izrael. No a k tomu řekneme nás je tohle. Vypadá to, že během její dlouhé a plodné kariéry jí očividně vymrdali mozek z hlavy. Jinak si to vysvětlit nedokážu.